Musíme zahodit mobily, jak nás zaměří, vole. Jasně, Máro. Tak 3, 2, 1. Jo! Říkám, vole, kdybych zdrát nemusel, tak nezdrám. Jo, že musím, vole. Máro, ty vole, holka, stopa skaču. Suprová, vole, suprová. Jsem Mára, dáme to Heduš. A tohle? To je šakál. Ženská, dej nějaký automat na kulu, vole. Hodíš 2 5 a vypadne ti čurina. Musíš na ní pomalu. Máro, ty vole, policajti normálně. Ty vole. Tak zahní někde. Drž hubu, vole, kde mám asi zahnout. To mi chceš říct, že projel celou republiku skrz naskrz? Přes Prahu? Zastav. Tady náš mladý má trochu bujnou fantazii, ale taky se rád dojme, že jo? Kde si tu Auginu štípnu? Tak ta nám už asi nic neukáže. Pomoc!